Zdravíčko lidi, vítejte u našeho 9. partu ke hře Forest, mám tady s sebou speedra v téhle skurvený jeskyni. Čus. Tak a my jdeme pokračovat, jdeme bloudit. A jdeme sekat miminka. Když tady nějaký budou ovšem, že jo. Mhm. Mohli jsme ještě vylíst po té zdi nahoru, jak nám to ukazovalo tam tu. Hele, teďka jsem se taky na to vzpomněl, že mám ten cepín, no jo. Jo no. Tam byl ten plagát ještě tý motorovky třeba by tam byla nahoře. Nebo... Ale, počkej, ale dolů. Já vím, já koukám. Takže se napapám. Jo, já se tam taky tyčinku, to už je moje asi 18. tyčinka. Počkej, takže to tady přeskočíme. Tady je někde džuzna. No jasně. Ty jsi přes ní před chvilkou šel. Jo, tady je, jo. No. Ty vole, mám jsem se zastavil o ten mrtvol a spadnul dolů. Jo. Tamhle, jak na to svítil ten... Jo, už vím. Máš hlad? Vždyť jsem si teďka dal tyčinku, ty vole. Tě doplní jenom půl zdraví. Já vím, ale že po půlce to otravuje, víš. Ečkem. To je zajímavý. Trošku frajer. No právě, vole. I Lara Croft měla dva, ty vole. A to je co říct, viď? Počkej, tudy ne, kvůli se tam leze, já jsem byl super nahoru. Na hovno, úplně nahoru. No a kam jako? Tady. No, dolů. No. Shift ten omezený, kam se snad pustíš. Doleva. To nevidím, no. Tady. No. Vážiš ty vole, to je zase mechanika. Píčo, to je tak zapeklitej ten tunel. No, když teďko měl najít cestu zpět, jsem úplně v prdeli. Jo, tak to bych cípnul, už to už bych se na to vysral. Halo, prdelník. No pojď. Dva. U krávo, co to... Takový masivní řev, ty vole. Máš, vole. By tam dobře dávat, co? Co? A jako. Není to ještě tak strašný. Tak jeden dole. Dvoje neřvej ty svině. Kde seš ty? Pojď sem. Tak to je další. Poslední? No tady naháníš ne ty vole. No oni jsou už utek. Já zase udělám ohníček. No jasný, nahážeme tady další tři šuliny. Čím víc, tím líp. Řekl bych, že jsou to ne, ale nebudu to říkat. No ty vole, vidíš to. Vidíš, jak to jde. A tady ještě čtvrtý. Jo, tady je zub. Zuby ty potřebuješ. Ty můžeš dát na tu zbraň a zvýšit tím damáž, myslím. A můžeš tím zvýšit damage. Neuznáváš angličtinu? Potřebujem pár... Kostišek. Ty vole, v této jeskyni budeme asi ještě dlouho. Ono je docela jako fakt rozsáhlá, ty jo. Extreme. Tak tady jsou kosti. Tohle nahážeme, se strojíme si nějaký brnění. Já si tady dělám časovaný bomby. Jo, tak ty jsou lepší, viď, na obranu. Na ty velký třeba. Lepku nechci, kurva. Další tyčinka, to by ta tyčinka moc nenaplní, on ti ukáže, že je plno, ale stejně ty vole se za chvilku asi hladovej. Nezapomeň si dát pozor, když si vemeš... To brnění a máš už úplně plno, tak ono ti to dovolí si ho vzít, ale nic to neudělá. Aha. Jako by potřebuješ zbytečně to jedno brnění. Aha, dobrý, tak jo. Ještě, že to vím. Jo, tady tu jsme přišli, tak jdeme tam. Jo, jo. Já bych chtěl vidět fakt tu baterku, furt vidím hovno. Je to na nic takhle. Čokoláda. Aha, klacek. Čínka. No, dobrý, jsem se vykoupal rovno.
Naši tyčinka. Co to je, ryby? Jo jo. Škoda, že nemám oštěp, no. Ale co možná udělám, tyjo. Nemáš oštěp? No, já zkusím nějakou... Prdele, to asi nepůjde. Ne, to nepůjde, to by musel být víc u břehu, ty svině. No. Ne, to nejde. Škoda. Tak to po někom mrdnu, no. Kurup. Jsem chtěl skočit a spat jsem do toho, ty jo. Jo, jo, no. To je další cesta nahoru. Jo. To je zase přes ty cepíny, no. Jo. Tak běž. Jo, půjdu za tebou, ať vím kam mám jít, vole. Nemělo by po správnu mít ten horolezec ještě boty na to? Víš, s těma bodákama takovýma. Myslím, že jo. Nebo jestli to je jenom na led, nevím. To nevím. Ale je to forest. No. Dobrá s rezervou. No tak jasně. Tak... Aha, tady ne. Prdele, mám se spat. Jo, tady. Pust se. No, dobrý. Nějaký lano tady je nahoru směrem. Si myslím, že to bylo lano už ven. Taky si myslím, no. Tady bývaly miminka. Kurva, tady nic není. Ale je prázdno. Pusto prázdno, takže můžeme zkusit nahoru. Jo, to už je ven, tak jenom jo, to objevili vchod. To už vidím, no. To už tam je vidět a to nebe. To záře. Mm-hmm. Jo. Zjistíme, že to je jenom buk v textuře a že vlastně se nedá projít. Že tam je ještě další jeskyně. No ty vole. Že se udejkanej ten blb. Ono vydrží. Ježiš, to bude vejška zase. Mám to. Jsem tu. No to je to. Kde to jsme, ty vole? Ty vole, nechceš, abych ji řekl, kde jsme, ty vole. Nepřijde, jsme úplně v prdeli. A ne, tady si to pamatuju, ty vole, tady jednou jsme někdy byli. To je kousek od hor. Jo, je ale... to... No, ty hory jsou tady, koukám na ně, no. No, ale to je jako jinak nic zajímavého snad není. Tak jo, tak můžeme se dolů. Užili jsme si světla. No, jsme se vydejchali, vole. Tady by možná by měla být ještě nějaká mimi jeskyňka, kde je nějaký jenom kousek něčeho. Asi si myslím, asi pletu s něčím spíš. Jo, to si pletu. Je dobrý. Tak můžeme zpátky. No, super. No nic, no to ještě ani prohledaný celý, to je jasný, jo, tam ještě bude něco. Tam to ještě je. Podle mě ještě tak 10x víc, než jsme skutečně viděli. No, jo, jo, už to vidím. A zase zpátky do tmy. Zrovna jsem si to jako užíval, to nebe, ty vole. Tak jo. To světlo je příjemný, vidíš si jo. No jasně no. Ček neskazí. Ale máme docela štěstí, že jsme vyšli přes den. A ne no noci. To je jako ono. Jsme se mohli aspoň podívat to na... Ne, co se jmenuje? Jsme se mohli aspoň podívat na nebíčko. No jasný. Co to je? No to je hlav... to je hlava? Fuj, nevím. A já si zapálím taky teda. No. Tohle a pokračujeme zpátky. Jo, ale no nepotřebuju. Ah. Co je? Ty pičo, teď džuzna. Mám to... Já jsem spadl dolů. A jsi v pohodě? To je mě smrtvej, ale přežil jsem. No, bej, tak já to radši slezu. Ty vole. Tak, ještě pár. V seku, no. Ale byla to rychlovka, viď? No to jako... O tom žádná. Pust se, kurva. On se chce pustit, ten debil. Jo, dobrý. Jo, tak dobrý, no, teď...
se může nažrat. A teďka mistře, ty vole. To tady pokročujeme ještě přes vodu. Doufám, že už znovu nespadnu. No, tak to snad ne. Tady nenechám ty činky, kurva. Štěstí, že tady nemůže, nejde to, není ještě sraní, tyve, protože bych po každý zvažoval, jestli si vůbec tu tyčinku mám dát, abych se neposral. Myslím, že to už jsme snad i řešili jednou, vole. Je to možný. Jo, ještě furt hoří. A hezký zase světlo trošku. Trošku světlíška. Tady je radši už pomalu, ale mu zase spadnu dolů. No. A. Jo, bacha. Jo, tady zase tohle, jo. No jo. Tak. Tady jako píše do chatu nějaký naskriptovaný bot. Jo. Líbí se mi tvoje tvorba. Tady je, nebo máš úžasný content, chci vidět víc videí jako Forest, vole, Zaklínač, prostě skopíroval jakoby jméno videa, že jo, co jsem měl. No. A pak víš, že follow my, vole, adres on bla bla bla, že jo. Ka furt leseš, vole, když už seš na zemi. Mě to nechtělo pustit dolů. Ečkem, vole. Jo. Jo, dobrý. Jo, takže ty jsi zahodil ten crp, vole. Co? Tady je, na zemi. Ne? Tady je, ten cepiny za někoho. Jo, no jo. No. To není ale on. Aha. No tak nic, no. Ok, random. Tam takže... jsme byli teda? Ne. Tam jsme nebyli, tam jsme to se vraceli kvůli tý stěně. Takže ten Twitch je takhle naskriptovaný občas, co se týče těch lidí. Některý ty profily tam jsou naskriptovaný. Hele, tady vole, dej mi tady odběr a tady se podívej na stránky. A často posílej i jakoby nějaký ty follow boty, že prostě si zaplatíš a oni ti dají bota, tak jo, přijď na tyhle stránky, tady dostaneš follow. Chceš být slavnej, tak tady vole zaplať a budeš slavnej. Aha, tak to je dost na hovno. Tak jo, no. Nedaj zdělat. Tak, jdem teda nahoru. No tady jsme nebyli, jo. Ne. Tak jestli tady bude další východ, ty vole. No, tak to snad ne. Si mě přejte. Tam něco svítí. Já musím radši luk. Bych nikoho měl zapálit. Zatím je to pijánko. Jo, to je zase cesta skrz. A se znám úkolu přibyla nová položka. Jo. A já vím, kde jsme. A já taky. Tak konečně jsme na to narazili v uvozovkách konečně. Kráter jako hovado. Jsou nějaký světlice. Jo, kurva, já nechci. Dobrý. Jo, dobrý. Obrázek je tady. Nějakýho stromu. Crash. Jaký holoprdelnický strom. Ne, nějaký obrovský. Nevím, k čemu to je. A tam je taky zase nějaký. Já si myslím, že to budou k tomu. K té pistolce třeba. Jo, taky si myslím, že to ukazuje, kde máš kopat, no, třeba. Tady kosti jsou. Když se tím člověk probere, tak tady nejde i kosti, to je fajn. Ale zdá se mi, tenhle tam na dně je helikoptéra. To měl jsi říct na helikoptéra, no. Wow. No jo, ale co... No, pojdi. No a co my s tím tady, ty vole? Tady je cesta dál. Jo, ale otázkou je, jestli to vede dolů, co? Jo, určitě. No tady je cesta jakoby to, tam asi se mi ještě nechce. Já si myslím, že to bude jako pokračovat úplně dolů. No a můžeme to zkusit projít. Tam třeba bude přístupová karta. Bocha, Mimi je tam. Nejspíš. Jo. Mhm. Jsi viděl? Mě to je mlaská roucha. Jo. Já si myslím, to není to možná tady dole? Nevím. Bacha, nesjížděj tam dolů. Ne, to se neboj, to absolutně ne. Ne, je to tam. Zajdem tam třeba, tam bude ta přístupová karta. No tak můžeme to zkusit, no. Když už jsme tady. Fuj, kurva, vole. Nemám rád tady to halekání. Se mi tam fakt nechce, jako. Neříkej mi, že to neslyšíš.
Slyšel jsem taky, jsem zaslech, jako bych to měl přímo pod. Aaaa, už po mě skáčou ty vole všude, kurva. Já jsem zrovna zasekal, takže já jsem viděl, jak tam jenom přiletělo to hovno mini. Já jsem to taky zasekl v tu chvíli, no. No, jsem, že jsem vytvářím server, tak... Jasný. No, tak to je další, tady je další. Tak, chill. To něco je. No, stan. Spát. To je kanistr. Uložit, spát. A to je jako všechno. Pokádám uložit. A jo, tady ještě lano nahoru. Jo? Mhm. Tady víš, nalevo. Jo, tady kanistry. Spát asi nepotřebujeme, jako abysme měli hlata žízeň. No jasný, no. Jo, a tady, pod tím, tady bychom museli už mít ten šnorchl. Tamhle sice svítí, ale stejně tam není nic vidět. Hmm. Takže tady jsme skončili. Tady bychom museli ten šnorchl, no. Ty vole, ještě nám hodně toho chybí. Co jak svině? No šnorchl, já nevím, co to je, jaká podabirská výzbroj. A co takovýho? No, jako masku, no, kterou bychom napojili na ty... No, jasně. Ale stejně nám ještě hodně věcí chybí, i kdybychom to měli, takže... Jasně. Nemá smysl to nějak... Samozřejmě. ...ohýbat přes koleno. To tady vypadá jako zasněžený a přitom to je jenom tak divně udělaná ta grafika. Jo jo, vidím no, je to takový... ...nemastný, nesilný. Podivný. Jo, tady jsou ještě... Tady je chlast. Vláky prášky. Alkohol, ne hovno, alkohol. Limonády. Limonády jsou tu, jo? Tam v tom rohu, tam vlevo, no. Jo, tady. A co je tady, prášky, léky. Jo, ty jsem se taky nazbíral, no. Pálenka. No, tak můžeme dovnitř teda se. Pátky no. Do temnoty. No, tady už nic, no. Jo, tady je mezera. Teď se tam potřebujeme, ale ne s tou naší výbavou, no. No, jako ještě toho máme na prozkoumání strašně moc. Kolik máme natočeno? No, ještě máme tak 10 minut. Jo, dobrý. A právě, že tam bylo jako příhodný místo, že se vracíme zpátky, tak... Jo, jo. Kdyby bylo potřeba, že by to bylo jako příhodný místo, takový. Že teď se můžeme úplně vrátit už to. Je neškrtá zapalovač. Jako jo, vrátit úplně zpátky, myslíš? Jakoby jo, no. Kurva, baráno. Jako úplně vrátit jako, že zpátky do nějaký tý... No jasně. Jeskyně, kterou jsme ještě neprozkoumali. Chápu. Zatím jako bychom nenašli ještě úplně něco, co bychom potřebovali jako nějakou věc přímo, že jo? No tak my... obrázku nic? Minimálně by to chtělo nějaký... Třeba možná i nějakou tu kartu, možná nějakou baterku, by to chtělo lepší světlo. No, právě, nebo luk třeba, nebo něco, že jo? Jo no, ten by, ten tak by chtěl. Takový spousty věcí ještě zbývá. Jo, tady ne. Tady. Jo. Nahoru. Takže tady tu část máme teda prozkoumanou a tady pak víme, kudy se už dostaneme do části, kde potřebujeme šnorchl další. No, jasně. Je zajímavý, kolik toho backtrackování tady je. Že musíš zpátky do místa, kde už jsi byl. Což o to, ale ještě k tomu, ty vole, že to je fakt udělaný na dlouhé etapy, ty vole. Jak svině. Že teďka se vracíme třeba úplně zpátky, jako skoro nikdo zpomalu na začátek, tyhle. Mhm. Vracíme se dost, no. Ale víme, že až budeme úplně ready, tak víme, kam máme jít, což je dobrý. No. Prostě
výbavu pořádně mít, všechny nějakou tu zbraň, nějaký ten luk a potom vlastně dolů do toho kráteru, no. Minimálně víme, kudy přesně bychom měli jít. Jo. Nebo kterým vchodem jít. Což to vlastně taky hodí, že jo, když už je rovnou víme místo bloudění. Bo. Vlastně. To je tohle klacek, nechcem alkohol. Ten se hodí. Co se týče tohohle, to ještě v pohodě. Co to je další alkohol? Pálenka. Já si tady postavím bombu. Ještě možná molotov. Zase pití, ty zašuje samý pití, ty vole. Protože ta bomba je fakt složitá na vyrobení. A už mám 4, ty. Postupně jsem se odvážel to nazbírat. No, tak to potom přijde čas, kdy za ně budeme rádi. Jo, vlastně. Ale je úplně dost možný, že ji třeba ani nepoužiju. Uvidíme. A ti ještě tak připomenu. Dobře. A jich totiž nemám, takže to... Já mám dynamity, to mi stačí. A jich mám 5 teďka. Je někde byl kus chlastu ještě. No to je jedno. Potřebu. No, tak tady další část. Jo. Jsme nebyli. Tady jsme, sama voda. Tady jsme nebyli, jo. Ne. Jo, ale. Aspoň vidíš, jak už bloudím, ty vole. Tady v té části jsme ještě nebyli. No, tady nic v těch krabicích. Pohodě, tady jsou alkohol. Jo, jo. No, že mám plno na těch chlastů. A možná počkej, nějaký molotov si udělám. Já si udělám jedině další bomby. Taky takhle. Ne, už nemůžu, šíp mám moc. Takže šíp si můžu udělat. Tak, nějaký molotov mám, super. Jiný šípy, šípy. Jo. Raz, dva, tři. Prdele, kde jsou pírka? Já nemám pírka. To nic, no. Já mám 4. Kostěný šípy se... Co? Jo, taky nemám. Tady ten má... Co má tady ten? Hodinky? Tady ten nemá půlku těla. Má to víc než ten předtím teda. Jo, jo. Hele, našel jsem motorovou pilu. Jo? Kecáš. Tady. Nice. Oh. Bude zajímavý. To je nějaký lano. Zkusím hned. Tady jsou nádrže. Kváš? Ty vole. Můžete na tom mít ten. Benzín. Jo. Já zkusím, jestli s tím pro někoho rozřezat nějakého nepřítele. Jo jo, já myslím, že každou chvíli by tady nějaký mohl být. Počkej, co je tohle, hovno. Zase vidím absolutní prd. Jo. To je zase lano. Vždycky. Ty vole, doufám, že to nevede ven. No spíš radši doufám, abychom se mohli vrátit a pokračovat v prozkoumávání zbytku. Jako jo, možná by to bylo lepší, no. Ale nevidím světlo, takže asi nic. Ne. To bohužel. Tak, co pak se bude? Tak co, co se bude dít? Jaký holoprdelník, který ho naříznu? Tam byla ještě další cesta. Než si vešel. Tady se nedá. Jo, dobrý. No, já nevím, kde jsem. No, tady pojď. Já vůbec nevidím. Já jsi takhle za rohem, otoč se, bys mě mohl vidět. Jo, hudá. Dobrý. No jak je tam úplná tma, tak jsi prostě v prdeli. Ty vole. Ok, posvíť mi, kolik mám benzínu. Dobrý.
Jo, tady je zase lezecká stěna. Jo. Tak to je jasný. Co to je? Já stíral, polezej za mnou, abys náhodou zase nezabloudil, viď? No, a tady rozsvítím. Kde je ten? Jo, tady je ten cepín. Já doufám, že už využiju tu motorovku, kamarádku mojí. Tak, pustit, ukáž. Jaký hnáty, vole. Nemají prachy, nějaký obrázek, a zase kousek hračky. Jo? Ruka. Jo, jo, mám. A tady je vohýnek. Nějaký penízky. Jo, jo. A tady to pokračuje dál. No jo. Dokonce dvěma směry, zase opět. No jo. Fuj, taková hromada lebek. Nevím, čeho jsem se letkl. No. No, jak jsem z toho praštil, lítali ty těla, tak jsem se to letkl asi. Na prášky. Jo. No. Tak můžeme pokračovat, ne? Ještě jenom tak jako nakouknem a myslím, že pro dnešek by to mohlo být v pohodě. Jo. Tady zase se nedá už dál. Jo, no tak to bylo rychlý. To možná... Pro nějaký to vypadá. No, asi taky teda zaplavu. Jakože by to bylo něco na dně, co si můžem vzít. No, ne, to je. Ne, nic. Akorát vidím hovno. Tak nic. Jo. Ale nevidím, kudy jít. Teda škrtni. No? No to jde. Ne, nejde. Tady. Vidíš mě? Ne. Vidíš? Jo, už jo, už jo. Jde jsi nahoru. No takhle vypadá jako, že tam je vidět. No právě. Ale bez baterky. Tady je zpátky kohínku, tam se ohřejem. A můžeme to ukončit asi. Tak jo, dámy a pánové, tohle to bylo pro dnešní pár všechno. Já doufám, že jste se bavili. A u dalšího partu budeme pokračovat v této jeskyni, nebudeme nic jiného plánovat. Pokud se vám video líbilo, zanechte mi like, koment, odběr po případě. A v popisku mýho videa uvidíte i odkaz na Speeder of Twitch, tak se určitě přijďte podívat. Jo, a nezapomeňte sdílet. A nezapomeňte sdílet. Mějte se hezky a zatím čau čau. Čus čus.